Blížící se vánoční svátky si mohli připomenout návštěvníci jesenických vánočních trhů. Ty proběhly na Masarykově náměstí ve dnech 12. a 13. prosince. Přetrvávající koronavirová situace však přinesla řadu bezpečnostních omezení. Na trzích chyběl tradiční doprovodný kulturní program, který nahradila reprodukovaná hudba. Chyběla také vůně vánočního punče, který nebylo možné koupit ani ve stáncích, ani v blízkých kavárnách. Bezpečnostní opatření mohla za nižší hustotu prodejních míst a tím také menší množství návštěvníků. Jediným vysloveně vánočním zbožím bylo jmelí. Neznamená to však, že by chybělo zboží, kterým o vánočních svátcích můžete obdarovat své blízké. Stánkaři nabízeli vánoční dekorace, šperky, čepice, kosmetiku, hračky pro děti nebo proutěné košíky a výrobky ze dřeva. Návštěvníci, kteří si chtěli obohatit vánoční tabuli, si mohli koupit uzeniny, sýry, škvarky, domácí mošt nebo tradiční valašský frgál. Přestože stánků bylo méně než obvykle, mohl si každý vybrat něco z nabízeného sortimentu. Blížící se Vánoce připomínaly reprodukované koledy a nazdobený vánoční strom před radnicí.